Pouze třikrát z 15 odehraných zápasů vstřelili hokejisté Přerova úvodní gól utkání. V tomto ohledu jsou na tom nejhůře z celé šance ligy. Díky výborným obratům ale okupují nejvyšší patra tabulky. Na tuto tradici navázali zubři v sobotu na domácím ledě. Přivítali vedoucí porubu a už po 46 sekundách prohrávali. Z dorážky se prosadil Beriša. Přesná rána Christova navíc ve 13. minutě znamenala vedení hostů 2-0. Důležitý kontaktní gól ovšem v závěru první části vstřelil i s porcí štěstí David Březina. Přerovany opět držel i brankář Postava, který už nedostal gól ani od bývalých přerovských opor Pšurného, Šoustala nebo Šlahaře. A tak se druhým hrdinou utkání stal David Březina, který ve třetí třetině využil přesného pasu Kubeše a srovnal. O chvíli později pak v přesilovce našel Jana Svobodu mezi kruhy a přerovský útočník dokonal další přerovský obrat 3-2. Zubři tak doma ještě v základní hrací době neprohráli a v tabulci jsou třetí, 2 body za stále vedoucí Porubou a bod za Třebíčí, která však odehrála o 2 utkání více.